Ten krček furt nějak zlobí. Dámy a pánové, je 24.12. zrovna 10 hodin 48 minut. Vánoce. Hovno, omlouvám se, koktám. A já jsem samozřejmě ve fitku, ale jsem tady samozřejmě rád, protože za plus minus 10-15 minut přijde Petin Glutamin a Ondra Pírek a budeme mít společný trénink, který možná budeme natáčet, jestli se sehnal kameraman, nevím, netuším. Všichni vás tady zdravím, pojďte napsat a ještě jednou, vy co koukáte na život, tak užívejte Vánoce, ty vás strašnej prase Santa. Vy co jste tady na život, tak užívejte Vánoce, čulujte, vy co koukáte záznamu, ať už kterýkoliv den, tak snad se vám Vánoce líbí nebo líbili, snad stáli za to, snad dostanete nebo jste dostali dárky, který jste si přáli a pičoviny kolem, však to znáte prostě, Tak, kdo je tady? Míša 17, zdravím tě Míšo a šťastný Vánoce, i tobě radíme, i tobě Danieli, i tobě Machr za klávesnici, to je dobrý nickname. Prostě, a kurva, lidi a kurva. Vidíte ho? Už je tady Gauner. Už je tady Gauner a má Gainer? Nemám. Máš sebou Gainer? Nemám. Nemáš? Já jsem Gainer. A ven. A ven. No tak já si to senka položím. Se nás kameramana teda nebo ne? Takže budeme dneska cvičit. Oni šli najmeli. Ti dva naši kameramani Greg, vole, nevím s kým šli najmeli. Šli najmeli, budou to vás teploušti. Tak jako to nevadí, hele, jsou Vánoce, víš co, prostě musíme dopřát všem i skurveným teploušům. Ne, já jako nic proti homosexuálu nemám, to jako beze srandy mám dokonce dva kámoše, vlastně tři homosexuály, jako beze srandy, takže absolutně mi to samozřejmě nevadí, jo. Ale je to škoda, já jsem teda myslel, že dneska bude tréninkový video a jsem se, vole, připravil na Vánoce, že ty máš nějaký vánoční oblek? Já si furt, vole, to. Ve vánoční. Ty, vole, vidíte to, taková. Taková nezodpovědnost prostě, taková nezodpovědnost. Tak já vás ještě dočtu samozřejmě, kde jsem skončil. Dave K6, Tomáš Macháč, Viktor Kruzberský, David Pohodlný, Dominik Sedlák, Radeček, tebe nepřečtu, omlouvám se, máš nějaký lepší nickname, Jakub Justa, Jakub Šarmíř, Milan CZ01, zdravím tě Vildo, Karel Vaněk, Daniel Bernos, Cringe Gaming, František Fiala, Pavel Dospita, Všeťa, no snad jsem vás už přečetl všechny. Josef Kopka, Pepiku, zdravím tě kámo, zdravím tě. No a když už tady mám svého hosta, tak Peťo. Co? Patrik Fory, zdravím tě. Tak Peťo, jsou Vánoce. Byl zhodnej přes rok hajzle. Co myslíš ty? Strašnej zmrt. Jenom když si vezmu, co jsem tě trénoval, tolik nervů a hlavně ty otázky na všechno. A... Ne, já jsem byl úplně stejný. Já jsem byl úplně stejný. Nebo ne tak moc velký, já jsem se v některých věcech nebál. Ale jako, nemocnej, jako, tak já jsem nemocnej pořád, ale v některých ohledech jako jo. No, co dostaneš po stromeček, Peťo? Pochlup se. Já si netroufnu ani říct, protože já fakt nevím. Fakt nevíš? Nevím. Asi nic, nic prostě. Já se to bojím přiznat, že tam fakt nic nebude. Tak jako já taky nic nedostanu, a dostanu, vole, 14 dní nošený v spodňáři s ponožkama od někoho, víš co? Od Meissnerose. Já prej dostanu Meissnerosovi spodňáři, lidi. To si nedokážete představit, dochu, co to bude pod tím sorovečkem. Ne, tak či onak, dámy a pánové, my budeme slavit Vánoce, jakože já. Ne, dneska, ku podivu. Ale tak kolem 4. a 5. hodiny prostě nějak jako rozumně, protože tam bude jeden prostě dárek, na který fakt, jako on je pro kluky i pro mě a prostě na to se fakt máme co těšit a toho pak prostě společně i tak nějak využijeme, já nebudu jako víc toho vás na prostě jakože, nebudu vám dávat indicie, tak ty víš, co to bude, ne? Ty jsi to přece viděl, tu fotku. Dal jsem ti odběr. Máš štěstí, Míšo, že jsi dal odběr, máš jediný štěstí, Míšo, protože jinak by si pro tebe přišel ten, jak se jmenuje, Krampus, a ne, Santo, nebo Meissner, přesně. To určitě jak tři krampusáci. Přesně tak. Luminku, taky tě zdravím a všem, dámy a pánové, vám všem, co nyní koukáte, tak krásný Vánoce a kdybychom se náhodou i neviděli, tak šťastný nový jezevec. Karlo, zeptej se, co momentálně paří na PlayStationu. A kurva, už je tady další. Tady další. Počkejte, už je tady další. Počkejte, už je tady.
Šťastný a veselý všem, hlavně zdraví, makejte na sobě. Jo, že to je ten náš motivátor tady tohle. To je glutamin starší, dámy a pánové. Toho se potřeboval na trénink. Makejte na sobě, vysvětli se na chlas a pojďte makat. Ne, přesně tak. Glutamin starší, ano, ale má pravdu, pozor, pozor. Výjimečně s ním musím souhlasit, což většinou teda, většinou ho vypičuju, ale výjimečně teďka, co řekl, tak svatá pravda, jakože svatá pravda a nemůžu s ním než nesouhlasit teda. Přesně tak, vysvětlete se na nějaký chlas, děvky, šukání pro děcka, prostě radši cvičte a podobné věci. Jinak drzí čert už je dávno dobrý, ten už maká. Kdo ti volá? Hraje tady nějaký brutální hardcore song. Ježíšek mu volá. Ježíšek. Ježíšek. S dárkama, že nenašel ten, Moravičany, vole. Nenašel Moravičany. Inteligentní žábo, zdravím tě, oběma vám přeji veselé Vánoce a snad vám ten Ježíšek nadělí něco pěkného pod ten stromeček. Jo, tak určitě ano. Hele, mně popravdě by stačilo teďka jako dárek, aby Petulka konečně byla zdravá, protože kurva jsem včera celý den, vole, se jebal v kuchyni, jak ona nemůže. A to jste jako neviděli, vole, ten salát a všechno. To byl masakr. To fakt jako to byl regulérně masakr. Dámy a pánové, když už je tady teda tak glutaminy, když my se uvidíme jistě aj jako, že spolu dáme nějaký jiný ještě livestream a tak dál, ale jasný, na Vánoce teda dostaneš piču, to už si zjistili. Ale hele, za chvilku novej rok, jaký máš vidiny do roku 2018, co? Vidiny? Tak udělat formu jak kráva, to je moje vidina. Na ti vidiny co vyšli, masakr. A vydělá tak 3 miliony. Jestli. Jenom? Tak jako za měsíc. Jo, jo, jsem se lekl, ty vole. Jakože. Ne hele, udělat formu, kdo neví, tak příští rok stejně jako tento rok i vlastně příští sporu my dva jdeme na soutěže s tím, že oba dva nepůjdeme na kondičky, ale půjdeme na pohárovky, což jak kdyby o třídu vejší, když teď už to není pravda, protože teďka na pohárovkách tam někteří byli. A na kondičkách to bylo normálně jak? Teda na kondičkách, tak na kondičkách tam tento rok, co jsme tam byli, tak oni se tam změnili pravidla, zkrátka i na těch kondičkách tam někteří byli, prostě co tam absolutně neměli co dělat, jo. Jakože borci, co už tam na ty kondičky šli po druhý, po třetí, což o tom to není, ale to nechme bejt. Příští rok, tedy roku 2018, půjdeme oba dva společně na pohárovky. Půjdeme opět buď na 3 nebo možná na 4. Prostě dva víkendy za sebou, že bychom šli sobota, neděle a pak sobota, neděle půjdeme zřejmě i už i do Čech někam. Uvidíme si přímo do Prahy, ale viděl bych to, že prostě jeden týden bychom dali nějaký dvě soutěže na Moravě a další týden nějak dvě soutěže v Čechách. Jo, s tím, že bychom třeba někde přespali. Ono je to za dlouho, ale určitě příští rok prostě budou minimálně 3 soutěže. Možná 4, 3 nebo 4 soutěže společně dáme, budou to pohárovky, což je pro Peťu obrovská výhoda oproti tohoto roku, že tam bude mít svou kategorii, jo. To znamená, Peťa půjde do klasické kulturistiky, na 70% půjde do klasické kulturistiky, já bych ho do fyziku nechtěl tlačit, ale je to samozřejmě na něm, jako já bych si přál, aby šel... Já bych si přál, aby šel do klasiky, a jakož to prostě trenér jsem to teď řekl, takže to tak kurva bude. Ne, je to samozřejmě na něm, ale prostě v klasice vidím jeho největší potenciál, jo, protože do normální kulturistiky si myslím, že by mohl jít třeba tak za 2-3-5 let, ale teďka v klasice si myslím, že by prostě to mohl nějak vyštípat, rozumně. Teďka byla strašná nevýhoda pro Peťu v pohárovkách, v kondičkách, v tým, že tam zkrátka byla jenom jedna kategorie, jo, tam to bylo jenom rozdělený věkem a prostě Peťa stál na pódiu s borcema, kteří byli třeba o 10 kg těžší než on, jo, což je jako strašně nefér, jo, ale od toho ty kondičky jsou, zkušenosti tyhle chujoviny on tam jako nazbíral, což je to nejdůležitější, ale příští rok je obrovská výhoda, že prostě tam bude mít svou kategorii, což je klasická kulturistika, tam prostě Peťa patří a na to se budeme soustředit, jo? Jo. A prostě to dopadne, prostě to dopadne. Tak, zdravím i Petra, fandím, jasnačka. Já to hodně Peťanovi přeji a věřím, že přijde úspěch. Hele Radečku, byla to Peťova první soutěž a vesměs Peťa dopadl úplně stejně, jak já, co jsem dopadl na své první soutěži. Já jsem v juniorech taky pohořel prostě a nedostal jsem se do finále, ale ty zkušenosti mi to prostě pomohlo, nazbíralo a... Takhle. Já tady bouchám do stolu, hovno, teda nevím, šťastný a veselý. V pořádku. A kurva, teď o čem jsem to mluvil, vole, něco o prdeli. Něco. S panem Proškem, pan Prošek a něco o prdeli. Ne, ale co chci říct, že já vlastně třeba, když jsem byl v juniorech, tak jak říkám, moje první soutěž byl taky neúspěch, taky jsem se dostal do finále. Na druhou stranu jsem si to tam jak kdyby
očuchal, věděl jsem už teďka do čeho jdu. A hlavně, ať si vždycky, já jako mám rád vždycky ty komentáře některých jedinců, jo, pravda je taková, že moje vystupování na těchto soutěží mi to pomohlo k tomu, může, jak jsem teďka... Může. Už tady vidíte ho, už je tady, už jsem rád, že dívej se, jak namachrovaný, pražáček namachrovaný, vidíš ho. Čau. Hele, dámy a pánové, já budu muset vypnout live stream, anebo Ondro, chceš nám něco říct, trenére, chceš nám něco říct, jdeme na život, takže opatrně. Jo. Nic s drogama s takovým, jo, to až se vypne live stream, jo, tak s tím pervitinem tam pořešíme nějaký kšefty. A... chceš nám něco říct na živo? Na nohy jdem, polož to a jdem. Na nohy, slyšeli jste. Už kopač. Jdeme na nohy, takže to mám položit a jít cvičit. Dámy a pánové, já se tady ještě dneska určitě nějak na live streamu ukážu z domova, nevím jestli před dárkama nebo po dárcích, ale nějak se určitě ukážu. Vy zatím tady užívejte, chillujte, dávejte si sladky a já jdu cvičit nohy, no, tak to vidíte. Hele, rebel. Hele, dámy a pánové, zatím se tady mějte, já jdu cvičit nohy, krásné Vánoce a čau.